16. září 1922 si mladý zamilovaný pár vyšel na procházku do polí v New Brunswicku v New Jersey, které bylo častým útočištěm pro zamilované. Během této romantické procházky ale narazili na dvě bezvládná těla. Večer 14. září 1922 Eleanor Milsová odešla ze svého domu na 49 Carmen Street v New Brunswicku v New Jersey. Eleanor ten večer nebyla moc sdílná a svým dětem a ani svému manželovi neřekla, kam vlastně jde. Všichni ji ten večer ale viděli z domu odejít v 19.30. Eleanor se totiž měla potkat s reverendem Edwardem Hallem v jejich místním kostele, kde se měli sejít kvůli půjčce peněz. Eleanorin manžel musel totiž v roce 1921 podstoupit operaci, aby mu byla odstraněna ledvina, ale Milsovi na to tenkrát neměli peníze. A tak se reverend Hall nabídnul, že této mladé ženě a jejímu manželovi nějaké peníze půjčí. Před schůzkou byl reverend Edward Hall doma. Zrovna večeřil se svou manželkou Frances a také se svým švagrem Williamem Stevensem, než odešel ze svého domu právě do kostela. Při odchodu z domu na 23. Nicole Avenue ale své rodině oznámil, kam jde a že se moc dlouho nezdrží. Reverend Hall se ale domů nevrátil. Bylo 2.30 ráno a jeho manželka Frances se začala obávat. Šla tedy říct svému bratrovi Williamovi, že se její manžel ještě nevrátil domů a požádal ho, jestli by s ní nemohl zajít do kostela se podívat, jestli tam náhodou Edward stále není. Biskupský kostel svatého Jana Evangelisty byl ale prázdný a zněl temnotou. Další zastávkou byl tedy dům rodiny Milsových, kam se hned vydali. Přece jen se mohl Edward Hall někde zdržet, nebo snad zašel k Milsovým, aby mu Eleanor předala peníze, které mu měla vrátit. William a Frances ale po příchodu k Milsovým viděli také jenom tmu. A tak se rozhodli, že to nechají na ráno, kdyby se Edward mezi tím vrátil domů. Ale nevrátil se. Ani ráno a ani večer. 16. září 1922 v 10 hodin dopoledne se zamilovaný pár Raymond Schneider a Pearl Bamerová vydali na procházku okolo de Rassis Lane. Cesta, která vedla spíše polem, se nacházela nedaleko opuštěné farmy, takže měli prostor pouze pro sebe. Zamilovaný pár se procházel dál, dokud nenarazili na děsivý objev. Dvě bezvládná těla. Tento objev je samozřejmě vyděsil a tak se vydali k nejbližšímu domu, aby zavolali policii. Obě těla ležela vedle sebe na zádech. Muž měl na sobě brýle a část obličeje mu zakrýval panamský klobouk a jeho pravá ruka byla položená pod hlavou ženy. Žena měla zakrytý krk a její levá ruka byla položena na mužově pravém koleni. Těla navíc byla položena tak, aby jim nohy směřovaly ke krabí jabloni. U nohou muže policie našla pracovní vizitku, která patřila reverendovi Edwardu Hallovi. Nedaleko těla se také našla peněženka, kde byl řidičský průkaz se stejným jménem. A tak bylo potvrzeno, že mužskou obětí je právě Edward Wheeler Hall. Žena byla později identifikována jako sopránistka v kostelním sboru Eleanor Reinhardtová Milsová. Kolem těl byly také rozházené kusy papírů, které byly zbytky milostných dopisů odhalující milostný poměr právě Edwarda Hola a Eleanor Milsové. V komunitě v New Brunswicku nebylo tajemstvím, že spolu Eleanor a Edward měli poměr. Ve skutečnosti o vztahu byly docela otevření a netajili se tím, což se mnoho lidem nelíbilo. V kostelním sboru ostatní lidé šířili pomluvy, a často také ohledně tohoto vztahu vyjadřovali svůj nesouhlas. Podle pitvy mělo dojít k vraždě Hola a Milsové 14. září, a to kolem 22. hodiny. Edward Hall byl postřelen jednou. Náboj mu zasáhnul lepku pod pravým uchem a z těla se dostala ze zadu z krku. V kapsi u kalhotmu byly nalezeny nějaké drobné, ale hodinky mu byly z ruky ukradeny. Na špičce ucha měl malou modřinu a také malé odřeniny na levém a pravém ukazováčku. Zranění Eleanor ale byly mnohem brutálnější. Eleanor měla celkem tři střelné rány v obličeji. Na sobě měla modré šaty s červenými puntíky, černé hedvábné punčochy a hnědé boty. Modrý sametový klobouk, který měla na sobě, teď ležel na zemi blízko jejího těla, a kolem krku měla omotaný hnědý hedvábný šátek, pod kterým se schovávalo její podříznuté hrdlo a to od ucha k uchu, což způsobilo téměř dekapitaci. V řezné ráně byly také nalezení červy značící, že k vraždě došlo před více než 24 hodinami. Důkazy také napovídaly tomu, že vrah těla umístil do této pozice až po smrti. Jeden z vyšetřovatelů pracujících na případu řekl, že případ je hračka a bude vyřešen poměrně rychle. To ale nebyla tak úplně pravda. Místo činu totiž nebylo dostatečně zabezpečené a taky to tak bohužel dopadlo. Ještě než policie pořádně stihla zahájit vyšetřování, místo činu bylo naprosto zničené a to lovci suvenýrů a zvědavými lidmi, kteří se na místo činu chodili dívat. Celé místo činu bylo pošlapáno a v následujících týdnech odtud zmizelo vše, co se jenom dalo. Dokonce z jabloně, u které se těla obětí našly, zbyl jenom pařez. A to jen proto, že policie místo činu dostatečně nezabezpečila. Policisté nebyli schopni najít ani vražednou zbraň. Byly totiž dvě možnosti. Za prvé na místě činu vražedná zbraň vůbec nebyla a za druhé bylo také možné, že zbraň někdo vzal, pravděpodobně někdo ze zvědavců či lovců trofejí. Na vizitce Edwarda Halla se také nenašly žádné důkazy, protože na něm bylo tolik otisků prstů. Zkrátka všechny důkazy, které by k něčemu vedly, byly zničené. Přece jen se ale něco dalo použít. Díky milostným dopisům totiž policie měla dva první podezřelé. Manžela Eleanor, Jamesa Millse, a manželku Edwarda Hola, Frances Hallovou. Jak už jsem zmínila, poměr mezi Eleanor a Edwardem nebylo žádným tajemstvím. Přesto ale James Mills a Frances Hallová popírali, že by o aféře věděli. Policisté tomu samozřejmě moc nevěřili a tak na nějakou dobu byla Frances Hallová hlavním podezřelým v tomto případu vraždy. Nebyla ale podezřelá ze samotného výkonu, ale spíše z jeho plánování. Z výkonu samotné vraždy byly totiž podezřelí její dva bratři, Henry Stevens a William Carpenter Stevens. William Stevens totiž vlastnil revolver Ráže 32 a trval na tom, že zbraň nepoužil více než 10 let. Vyšetřovatelé tedy zbraň důkladně proskoumali a zjistili, že William mluví pravdu. Zbraň totiž ani nefungovala. Podezřelý byl jeho starší bratr Henry Stevens, podle některých milionář. Byl známý svými zkušenostmi a také vědomostmi ohledně střelných zbraní a před odchodem do důchodu byl výstavním střelcem. Policie se tedy domnívala, že by vraždu Eleanor a Edwarda mohl spáchat právě on. Každopádně Henry Stevens žil asi 80 kilometrů od New Brunswicku a pro noc, kdy k vraždě mělo dojít, měl jak alibi, tak i svědky. 24. října 1922 ale do případu vstupuje svědek. Žena jménem Jane Gibsonová, jinými jmény také Jane Eastnová nebo Jane Upsnová, která byla chovatelkou prasat, což vedlo k tomu, že jí média nazvala prasečí ženou, údajně řekla policii, že byla svědkem vraždy Edwarda Hora a Eleanor Milsové. V noci 14. září kolem 21.00 začaly její psy na jednou zuřivě štěkat. Předpokládala, že se snad někdo snažil ukrást její úrodu a tak šla situaci proskoumat. Jane Gibsonová v dálce někoho zahledla a tak nasedla na meska a za záhadnou postavou se vydala, k jejímu překvapení u jabloně na Durasis Lane viděla skupinku čtyř lidí. Sotva, co Gibsonová dorazila na místo činu, náhle zaslechla výstřel. Někdo ze skupiny padl k zemi, než bylo slyšet ženský hlas křičící ne. Poté byly slyšet další výstřely a Jane Gibsonová viděla, jak k zemi padl další člověk. Gibsonová byla v šoku a nechtěla věřit svým vlastním očím. Vyděšená se obrátila a utekla ještě předtím, než si ji někdo stačil všimnout. Při odchodu zaslechla ten stejný ženský hlas, který zakřičel jméno Henry. I když se tato výpověď zdá velice věrohodná, policie o této výpovědi pochybovala. Věřili totiž, že Edward Hall byl popraven v leže na zemi. Také se zdálo, že si Gibsonová svou výpověď po každé trochu poupravila – Například úplně při první výpovědi řekla, že viděla pouze siluety lidí, ale poté si přidala detail o tom, že poblíž viděla zaparkované auto a právě díky dalšímu projíždějícímu autu mohla tyto čtyři osoby vidět docela detailně. Podle Jane Gibsonové skupinu měly tvořit dva muži a dvě ženy. Jedna z žen měla mít dlouhý kabát a jeden z mužů měl mít husté vlasy a knír. Pak také dodala, že slyšela hádku a pak viděla, jak se jedna ze žen pokusila utéct, ale byla chycena a zpět odvlečena k jabloni, kde byla žena po boku jednoho z mužů zastřelena. Ve třetí výpovědi si Gibsonová přidala, že v jednu hodinu ráno se vrátila na místo, odkud dříve utekla, aby si sebrala jakýsi předmět, který tam měla upustit. Pod jabloní u dvou bezvládných těl měla na kolenou kračet vzrykající žena a touto ženou měla být Frances Hallová. Několik dní po první výpovědi Jane Gibsonové tato žena identifikovala i útočníka, kterým měl být bratranec Frances Hallové Henry de la Bruyère Carpenter. Výpověď Jane Gibsonové spochybnila i další světkyně, a to paní Fralejová, Paní Fralejová žila nejblíže k místu na D. ulici, kde k vraždě došlo. Místo činu bylo dokonce vidět z jejího okna, ale není úplně jasné, jestli ve výhledu před pokácením jabloně bylo něco vidět právě kvůli jabloni a jejím větvím. Při dotazu ohledně noci, kdy měla dojít k vraždě Edwarda a Eleanor, údajně žádnou hádku a ani výstředy neslyšela. A vlastně nic neslyšel ani její nájemník. S Jane Gibsonovou navíc měla mluvit ráno, 15. září, tedy hned druhý den poté, co k vraždě mělo dojít. Výpověď paní Fralejové se ale do konce listopadu také pozměnila, o čemž si také řekneme. 1. listopadu 1922 začal první soudní proces, a to před velkou porotou ve městě Somersville. Soudní proces trval 8 dnů a během těchto 8 dnů bylo předvoláno asi 67 svědků. Mezi těmito svědky byla i již zmíněná paní Fralejová, která výpověď Jane Gibsonové zpochybnila a řekla, že tu noc nic neslyšela, ale během tohoto procesu svou výpověď najednou změnila. Na Najednou údajně měla ten večer 14. září slyšet výstřely a to okolo 22.00. Jane Gibsonová byla také předvolána před soud, aby podala své svědectví, Výpověď Gibsonové ale byla opět pochybná a měnila ji jak při rozhovorech s médií, tak i při policejním výslechu. Na konci tohoto soudního procesu porota hodinu zvažovala verdikt a nakonec bylo rozhodnuto. U soudu nebyly předloženy dostačující důkazy a nebylo možné nikoho obžalovat. A tak byl případ vraždy Hóla a Milsové na mrtvém bodě a případ byl na čtyři roky odložen. Pro média tento případ vraždy ale nebyl zapomenut ani zdaleka. Na začátku 20. let se američané snažili vzpamatovat z války a také pandemie a tak se snažili najít nějaké rozptýlení. A právě tohle jim média začala nabízet prostřednictvím bulvárních článků. William Randolph Hearst v této době začal publikovat články, které obsahovaly zejména senzaci. Deníky mezi sebou začaly soupeřit o ten nejlepší bulvár, který zaujal co nejvíce lidí. A právě tento novinář našel něco, co fungovalo na všechny Američany v té době. A vlastně pravděpodobně i dnes. A to případ, který zahrnuje vraždu, sex, zakázanou lásku a peníze. Jeden z newyorských denníků na případ vraždy Hola a Milsové znovu upoutal pozornost v roce 1925 a také v roce 1926. Aspoň na nějakou dobu. V červenci 1926 totiž tento případ opět získal pozornost médií. 3. července 1926 ladič Pian Artur Riel požádal o rozvod se svou ženou po asi deseti měsících sňatku. Důvod rozvodu bylo tvrzení, že si jeho manželka vzala pět tisíc dolarů od svého zaměstnavatele za mlčenlivost o vraždě Edwarda Halla a Eleanor Milsové. A tímto zaměstnavatelem neměl být nikdo jiný, než samotná manželka Edwarda Halla. Manželkou Artura Rila byla Louise Geistová, která byla skutečně bývalou služkou Hallových a dokonce podala svědectví na obranu Frances Hallové ještě při procesu v roce 1922. Arthur Riel tvrdil, že se mu jeho žena přiznala, že se jí Edward svěřil se svými plány uprchnout z Eleanor. Edward Hall si naivně myslel, že si to služebná nechá pro sebe, ale tato informace se samozřejmě dostala k jeho ženě Frances. Služebná Louise Geistová také informovala Frances o místě, kde se mají Edward Hall a Eleanor setkat jsou domněnky o tom, že manželka poté zřejmě nařídila jejich řidiči Pítru Tameltimu, aby odvezl Frances a jejího bratra Williama právě na místo setkání. Louis Geistová i Pítr Tamelty ale obvinění, že by o vraždách věděli, odmítali. Případ si znovu získal pozornost odtisku a nakonec se případ dostal na stůl guvernéra New Jersey, A. Harryho Mora. Po narůstajícím tlaku na tento případ guvernér nařídil státním zástupcům, aby případ znovu prošetřili. 28. července 1926, něco málo přes tři týdny poté, co se případ dostal do tisku, byla Frances Hallová spolu se svými bratry Williamem a Henry Stevensovými a také bratrancem Henry Carpendrem znovu zatčena. Před soudním procesem bylo také nařízeno, aby se prověřila pitevní zpráva Elanor. Pitevní zpráva odhadila zranění Eleanor, což tedy bylo podříznuté hrdlo a tři střelné rány. Mimo to bylo ale ve zprávě také napsáno, že Elanor byl vyříznut jazyk a také hlasivky, což je něco, co se při prvním soudním procesu vůbec neřešilo. 3. listopadu 1926 tedy začal druhý soud s Frances Hallovou a jejími dvěma bratry Williamem a Henry Stevensovými. Obviněný bratranec Henry Carpenter od Hallových bydlel snad o dva domy dál. Pro den vraždy měl ale alibi a ten večer měl doma večeřec s manželkou a přáteli, což bylo potvrzeno i svědky a tak Henry Carpenter nebyl nikdy předvolán před soud. Před byla opět předvolána k podání výpovědi i Jane Gibsonová. Před ale nastoupila na nemocniční lůžku, jelikož těžce onemocněla. Při procesu byla přítomna i její matka, která celou dobu křičela, že je Jane lhářka. Výpověď Gibsonové i u tohoto soudu byla docela pochybná, Jedním z hlavních rozdílů bylo to, že Gibsonová nyní uvedla, že viděla Williama a Henryho Stevense po boku jejich sestry Frances Hallové, nikoli Henryho Carpentera, jak vypověděla v roce 1922. Soud měl ale tak nějak za cíl svědectví Jane Gibsonové zdiskreditovat. Bylo tedy poukázáno na to, že nejdříve nebyla schopná podezřele popsat, a bylo to vlastně až několik týdnů po vydání fotky Frances Hallové v novinách, kdy řekla, že viděla právě ji. George Seipel, soused Jane Gibsonové, také prozradil, že mu nabídla peníze, pokud ji ve výpovědi podpoří. Porota se u soudu snažila vyobrazit Jane Gibsonovou jako blázna a jako nespolehlivého světka. Před Porotu byly předloženy další důkazy nalezený otisk prstu na vizitce Edwarda Halla. Tento otisk prstu měl patřit Williamu Stevensovi, ale argumentovalo se tím, že na vizitce byly otisky prstů několika lidí, takže to vlastně nic neznamenalo. Dalším svědkem, který tvrdil, že té noci viděl Henryho Stevense poblíž místa vraždy, byl Ralph Goslin. Goslin, který byl sám bývalý milenec Eleanor Milsové, Tvrdil, že když ho Stevens viděl, vypálil na něj dva varovné výstřely a poté z místa utekl. Lhal tedy buď Goslin, anebo Gibsonová. Z původních čtyř výstřelů, které Jane měla slyšet, se totiž najednou stalo šest. Frances Hallová a William Stevens ale účast na vraždě popírali. Henry Stevens měl na den vraždy ale by i svědky. Celý soudní proces trval měsíc a bylo předvoláno 57 svědků. 3. prosince 1926 po pěti hodinách jednání se porota rozhodla a vyjádřila svůj verdikt. Frances Holová, William Stevens a Henry Stevens byli všichni zproštění viny. K největší chybě ve vyšetřování tohoto případu pravděpodobně došlo ještě před vyšetřováním, kdy policie místočinu dostatečně nezabezpečila a právě proto tento případ nebyl nikdy vyřešen. Protože všechny veškeré důkazy, které by se daly použít a k něčemu by doopravdy vedly, byly zničeny. Mohla by za smrt Edwarda Hola a Eleanor Milsové opravdu Frances Holová a pomohli jí její bratři? Kdo byl ale vrahem a nebo vrahy Edwarda a Eleanor se bohužel asi už nedozvíme a můžeme o tom pouze diskutovat. Budu ráda, když mi svůj názor na tento případ napíšete do komentářů, jak buď na YouTube nebo na Instagramu, do zpráv na Instagramu a nebo třeba do QA políčka na Spotify. Tohle je ale pro dnešní epizodu všechno. Děkuji vám za poslech. Jmenuji se Lana a tohle byl podcast Holka z Forenzního.